V roce 2025 nebudou na trhu vítězit marketéři, vývojáři nebo designéři, ale specialisté v oblasti umělé inteligence, protože budu mít na dosah úplně všechno. Pro ty, kteří mě ještě neznají, tak vítejte na mém kanále, já se jmenuji Krištof Dvořák, je mi 18 a věnuju se umělé inteligence už úplně od začátku, co OpenAI launchla 22. listopadu 2022 první ChatGPT. Od té doby se umělé inteligenci věnuji a snažím se ji využít i v praxi. A dělám to skrz automatizace. Na tomhle kanále najdete novinky ohledně umělé inteligence a v posledních videích jsem začal tvořit obsah na základě automatizace, které se já věnuji. A o tom se právě dneska budeme bavit. V dnešním videu si povíme všechno o API. Když se dostaneme, co budeme dnes rozebírat, tak to bude pár otázek, co vlastně je API, proč bychom ho měli znát, potom definice a důležitost API v automatizaci, co je to API volání a endpoints, příklady API v automatizaci a reálné využití v praxi. Pro ty, kteří nevědí úplně, co ta automatizace ještě je, tak určitě doporučuji se podívat na mý minulý video, kde jsem vysvětloval základy AI automatizace, jak všechno funguje a je to pouhých 25 minut, takže určitě si najděte na to místo, přiložím vám ho sem do videa a my se vrhneme na naše otázky, které si společně rozebereme. První otázka, co to vlastně je API a proč bychom ho měli vůbec znát. API, neboli Application Programming Interface, aplikované programovací rozhraní, je sada pravidel, která umožňuje různým softwarovým aplikacím vzájemně komunikovat. To je to úplně nejdůležitější slovo, který si za chvilku rozebereme. Lépe řečeno, API je způsob, jakým si dva počítače mohou navzájem komunikovat spolu přes web či klienta. Když si to rozebereme na tomhle názorném příkladu, tak si představte, že web nebo klient komunikuje se serverem HTTP a potřebuje si něco vyhledat a najít. Tím pádem začne komunikovat s HTTP serverem, který mu vlastně vydá request neboli žádost. Tady ještě jenom odskočím, ty metody je get, post, put a delete. Můžou být ve formách, hlavně třeba v té automatizaci, jak to funguje, že get jako chceme data, post jako posílám nové data, delete je smazat a put je upravit, který vlastně my zadáváme na základě těch workflow. Potom HTTP se spojí s URL vlastně www, která samozřejmě napoje, když si rozkliknete jakýkoliv web, tak tam máte www, tak to určuje, co přesně ten klient či web, tady, který ho máme, vlastně chce. Potom to URL se napojí se serverem a odešle mu požadavek. Server ten požadavek přijme a odešle ho vlastně zpátky. A odešle ho ve formě JSON objektu. Ten JSON vypadá takto. Pro lepší představu a abyste si to dokázali vlastně spojit s něčím, tak je to jako krabička s daty, která je v tomhletom formátu. A má klíče, například jméno, to máme Petr a hodnoty samozřejmě, to je ten Petr. Takže takhle se to dělí, jméno a Petr, samozřejmě pak je to i s věkem a může to být cokoliv aktivní, či věk, narození a tyhle informace si klient snadno přečte a použije. Takže vlastně pro nás jsou důležitý tyhle ty hodnoty, které my čteme, ale ten server to posílá vlastně v rámci toho JSON objektu. A potom ten JSON vlastně to pošle tomu klientovi nebo webu, který udělal tu žádost celkovou a ten si z toho potom vezme přesně to, co potřebuje a může to zobrazit na obrazovce a uložit to do tabulky nebo poslat dál. Takže to už je vlastně hotový ten výsledek. Když se dostaneme k další té důležitosti, tak výhody API v automatizaci je, že to API umožňuje spolupráci softwarových nástrojů. To si potom ukážeme, každopádně tady máme modul a to API vlastně spojuje, není to moc vidět, každopádně jsou to tady ty tečky, které vlastně spojují de facto ty dva moduly
a vlastně je to jako mapová komunikace. Výměna dat usnadňuje výměnu dat mezi aplikacemi a efektivita snižuje manuální zadávání dat a chyby. Tím pádem přirovnání, abyste si to dokázali představit, když si furt říkáte, co to vlastně vůbec je, to rozhraní, tak v prvním příkladě si to zkuste představit jako takovej most. Už jsem to v minulém videu vysvětloval, každopádně tohle je víc dopodrobna. Most. API je jako most, který spojuje různé softwarové systémy. Dva systémy a spojení. Abyste si mohli předávat ty data a funkce, tak přesně k tomuto API vyžaduje, jelikož abyste mohli vzít mapované nějaký data z tohohle modulu a předat ho do dalšího modulu, aby to na sebe navazovalo, tak právě potřebujete to API. Je to ve formě klíčů, hesel. Příklady z make.com, přesně jak tady vidíme, tak to je vlastně ten most. Tady máme webhook vlastní a nějaký nástroj. Každopádně API komunikace se také dá filtrovat na základě vašich potřeb. Jo? To můžeme tady si všimnout, že je to filtr, na základě kterého potom můžeme i filtrovat, pokud chceme nějaký text či číslo je například equal to třeba měně. Takže můžeme mít třeba euro. Každopádně k dalšímu přirovnání to můžeme brát jako pomocníka. Představte si API jako pomocníka na steroidech, který předává zprávu od jednoho kamaráda druhému způsobem, kterému rozumí. Jo? Takže ta komunikace, jak jsme viděli v tom JSON objektu v minulém příkladě, tak on vlastně to jenom předá ve formě a ve formátu tak, aby jsme my byli schopni ho přečíst a to právě to API vlastně dělá. Třetím přirovnáním je překladatel. API jako překladatel, který pomáhá dvou lidem mluvícím různými jazyky se vzájemně pochopit. Jo? Takže vlastně takovej translator, kdybychom si to mohli tak říct, a jsou vysmátý a každý sám sobě rozumí mezi sebou. Když se dostaneme k další otázce, tak další otázkou bylo, co to je API, volání a endpoints. První se podíváme na API. API volání je požadavek softwarové aplikace na API za účelem získání té hodnoty nebo manipulace s daty. Představte si, že ten druhý modul v pořadí chce nebo požaduje tu druhou softwarovou nebo tu první softwarovou aplikaci, ty data, aby s ní mohl manipulovat, a to díky tomu API vlastně může ten druhý modul mapovat a vzít tu hodnotu z prvního modulu a předat si ji k sobě do svého modulu a manipulovat s nima. Jo, když to představíme na příkladě, že máme e-mail a ChatGPT, tak ChatGPT potřebuje mapovat a vytáhnout si tělo e-mailu, který napsal například klient, a on na základě našich samozřejmě promptů a našich nastavených systémových funkcí, co on má dělat, tak on to tělo e-mailu vlastně potom bude vyhodnocovat a pracovat s ním dál. Takže ten API volání cyklus je, že aplikace iniciuje požadavek, takže zahájí požadavek na API, který je spojený s tím systémem. Aplikace přijímá odpověď a zpracovává tu danou odpověď a API odesílá odpověď zpět do té aplikace, do toho druhého modulu, jak jsem říkal, a vlastně API zpracovává požadavek a pracuje s ním a jde s ním vlastně dál. Když si to představíme ještě na tom ChatGPT, tak on na základě toho tělu e-mailu ho zpracuje na nějaký té formě, kterou mu zadáme, a zase on vytvoří nějaký výsledek, který zase potřebujeme mapovat do dalšího modulu. Takže ten API volání funguje tímhletím stylem. Když se dostaneme k endpoints, tak to jsou specifické URL adresy definující umístění zdrojů těch API, přes které se aplikace připojuje a provádí ty operace. Ta struktura těch API endpointů je: API endpointy jsou základní URL adresy pro přístup k těm zdrojům,
Potom jsou tam ty zdroje, to jsou ty data a služby dostupné přes to API, které jsou napojené na tu adresu. A operace, to jsou ty akce prováděné na těch zdrojích. Takže kdybych to mohl představit, že jste ve nějakém webu, tak vy si rozklikáváte různé, ať už to jsou kontakty, či nějaké informace o té dané firmě nebo o tom, co si hledáte na tom webu, tak všechno tohle jsou ty zdroje, které jsou dostupně napojené přes ty API a na základě těch operací, které vy uděláte, ať už kliknete na ten odkaz, či na ten odkaz, tak to se všechno pospojuje a je to vlastně prováděné to jsou ty konečné zdroje vlastně těch endpointů. A to je ta struktura de facto těch API klíčů. Je to vlastně, když máte nějaký odkaz a zadáme tam text, tak můžete si to představit já to trochu zvětším, například www.todraw.com a tady samozřejmě už máme nějaké pomlčky, nějaké ty kódy, tak tohle vlastně jsou nějaký endpoints API, který napojí daný vlastně zdroj na to, co my vyhledáváme. Když se dostaneme do autentizace, tak mnoho API vyžadují platných přihlašovacích údajů pro zabezpečenou výměnu dat a prevenci neoprávněného přístupu. Takže API je vlastně takový vaše heslo, jako máte ať už do telefonu, či ke Google účtu, tak jakékoliv vlastně dalším přístupům, který musíte mít ochráněné. Proto například já nechci teďka nic odsuzovat, ale já například v rámci těch umělých inteligencí nejvíc věřím a hlavně proto využívám i ChatGPT od OpenAI, jelikož tam je asi největší procento spolehlivosti toho, že ty bezpečnostní údaje budou chráněné. Například, když si vezmete čínský DeepSeek, tak tam už úplně, aby jsme si pravdu řekli, každý nebude úplně chtít zveřejňovat či mít vlastně svoje nějaký osobní údaje. Takže proto je ta autentizace a to API důležité mít v soukromí, abyste si ho vlastně nezdíleli s někým jiným, protože potom by se toho dalo zneužít a to by byl problém. Když se dostaneme k poslední otázce, tak příklady API v automatizaci a reálné využití. Já vám to ukážu na 2 příkladech. První je přílohy e-mailů do složky Google Drive, tak si to rozklikneme. Je to automatizace, která vám pomáhá se strukturou a organizovaností ve vašich Google Drive vlastně složkách. Například, když máte klienty či nějaký potenciální zákazníky, anebo už vlastně partnery, tak vysvětlíme si to úplně od základu. Sledování e-mailů, to je náš modul, na kterém si vlastně nastavíme spojení, to propojíme na základě vlastně všech e-mailů, který my dostaneme, tak a který se nám automaticky pošlou, tak my si je budeme filtrovat do dalších vlastně modulů. Tady tohle to jsou spouštěče, jejich víc typů. Samozřejmě spouštěče se dělí na 2 typy, ať už jsou to intervalové či okamžité. Každopádně tady jsou na žádost, konkrétní měsíci, to bychom si potom rozebrali v dalším videu. Co chceme? E-mail má přílohu. Pokud se v tom e-mailu nachází příloha, aby jsme si ji mohli uložit do našich složek, tak musíme zadat filtr. Samozřejmě ty filtry jsou docela složitý, musíte se na to podívat a vědět přesně, co chcete mapovat. Každopádně tím vás nechci vůbec zatěžovat, jenom zkráceně e-mail má přílohu a vlastně si zaklikneme. Tady tohle rozhraní nám pomůže právě mapovat z těch daných předchozích modulů na základě toho spojení samozřejmě i API. Tady my jsme si vybrali pouze přílohy a potom, že existují. Dáme uložit a tím pádem nám to povolí a filtruje každý e-mail, který pouze má v sobě přílohy. Potom samozřejmě máme přímo od Gmailu modul procházení příloh, pak potom máme vytvořenou Google Sheets tabulku, kde hledáme samozřejmě naše lídy s filtrem. Na základě sloupce v Google Sheet máme status, že textový operátor se rovná odesílateli e-mailové adresy. To máme proto, aby jsme si zkontrolovali, zda
toho klienta již máme v lídech, v listu potenciálních zákazníků, potom už dáme jenom uložit a vlastně se nám to dostane do routeru. Router umožňuje, aby se nám rozdělily naše cesty, mohli vlastně navazovat tu automatizaci dalšími moduly. Každopádně první je ten lead, protože máme 3 listy od vlastně záznamu těch e-mailů, kde máme všechny rozřazené jména, e-maily a dalším samozřejmě filtru máme, pokud je potenciální klient a podmínka je, že existuje daný potenciální klient v tom Google Sheets, tak potom se nám to uloží automaticky do naší složky leadů. Další, takhle už funguje i klienty, mám vlastně další jakoby list vytvořený v Google Sheet, kde je vlastně úplně stejná forma, to, co jsme dělali s potenciálními klientama, jenom tam čistě kontrolujeme si, jestli už máme toho klienta napsaného v těch tabulkách, jenom to je v jiném zase listu toho sheetu, té tabulky, dáme uložit a zase se nám to dostane do routeru. Na základě stejného zase filtru jako ten lead jsme udělali úplně to samé a potom samozřejmě už jenom partnery, který máme úplně stejný vlastně, stejnou tabulku jako u klientů, kde si vedeme naše e-maily a klienty v daném listu, tak potom se nám to už jenom podle filtru rozdělá přímo do těch složek, kde už máme naše klienty a partnery. Když se dostaneme ke druhé automatizaci, tak to je firemní AI email asistent. Vám ukážu stylem, abyste si dokázali představit, jak to funguje. Tak samozřejmě máme zase první modul a to je e-mail, kde sbíráme všechny e-maily. Musíte samozřejmě to spojení občas reautorizovat, protože z důvodu bezpečnosti, takže dáme uložit, zase uložit a znovu. Potom tady máme funkci, neboli textový parser, který nám umožňuje veškerý obsah odstranit či odebrat z toho nějaké znaky, protože v těch JSON objektech jsou často v těch rezultech neboli výsledcích, které nám produkují ty moduly, musíme občas odebírat, ať už to jsou třeba tučně zvýrazněné texty v těch e-mailech, tak se tam objevuje vlastně v kódových funkcích takových, že máte například předmět a abyste byl tučnej, tak tam máte 2 hvězdičky. Tím pádem my chceme odebrat, aby nám vlastně ten e-mail pouze vylezl v rámci textu a žádný tečky a jiný nějaký výrazy, který my nechceme, aby v tom byly, dáme odebrat. Takže zaklikneme všechny závorky, které nechceme, aby jsme je v tom e-mailu měli a dáme na základě té hodnoty ten textový obsah, který nám vlastně pošlou na e-mail. Když dáme uložit, tak potom tady máme kategorizaci, je na základě těch skupin pro specialisty, když máte vlastně specialisty na daný obor, jako tady máme v těch více proměnných, tak to může být automatizace, umělá inteligence, admin či finance a máme samozřejmě uložené, co ta kategorie na základě toho popisu musí mít pro vlastně další modul neboli ChatGPT. Jo? Takže popis kategorie 1, všechny e-maily související se s automatizací, ať už jde o vzdělávací obsah, o marketingu, o obchodní automatizace nebo o e-maily s oznámením z platformy Make. Potom samozřejmě máme umělá inteligence a admina a finance. Na základě toho, proč to děláme, je kvůli modulu ChatGPT, který nám kategorizuje ten daný e-mail na základě té naší uložených proměnných, ať už to jsou automatizace a nebo ten admin či umělá inteligence, tak my mu potom dáme prompt. Samozřejmě má roli systémovou, si odborný virtuální asistent a vaším úkolem je jednoduše kategorizovat e-maily. Zde jsou možné kategorie a jejich popisy. Kategorie 1 s jejím popisem, kategorie 2 taky s popisem, kategorie 3 s popisem. To všechno právě jsme si vytvořili, aby jsme tam mohli takhle nasázet a co po něm samozřejmě chceme, neuvádět nic jiného než název kategorie. Do kategorie patří následující e-mail, předmět a zkrácený e-mail, který jsme si tady dali právě z toho textového
parserů, aby to byl čistý text. Každopádně, abyste si ještě představili tohleto, tak to je čistě jenom forma, kde si strukturovaně ukládáme všechny hodnoty. Takže si berte, že to je takový poznámkový sešit, kde si vlastně napíšeme vždycky název pod tím, co to je, takže to není nic složitýho, je to čistě jenom funkce, která nám dovoluje zapisovat text pod ten název, aby jsme to měli hezky strukturovaně v jednom modulu. Jo? Takže právě ještě jednou, když se rozklikneme zpět ten OpenAI modul, to asistenta, který to kategorizuje, tak jak když si rozklikneme, tak se nám otevře vlastně mapování těch předešlých dat z těch modulů a přesně jak vidíte, tady tohle všechno hrozně složitý, člověk se v tom tolik nevyzná a když všechno vlastně dáte do jednoho jediného modulu, tak všechno máte krásně v bundlech tady krok za krokem vlastně popsaný a můžete s tím takhle hezky pracovat. A mám tady vlastně ten zkrácený e-mail, který jsem potom mu zadal. A samozřejmě textovým contentem neuvádějí nic jiného než název kategorie. Takže naším cílem, to, co jsme mu teďka tady vysvětlili, chceme pouze, aby nám on outputnul výsledek toho daného té kategorie, ať už to je automatizace, umělá inteligence, admin nebo finance. Na základě toho potom se dostaneme do routeru. Samozřejmě tady ještě, kdyby selhal ten náš ChatGPT, tak tak máme error handler neboli ignorovat a samozřejmě pošleme obecný e-mail sami sobě či tomu obecný klient potom tomu klientovi, aby jsme mu nějak museli odpovědět a samozřejmě s 3minutovou pauzou, aby tam byl ten lidský vlastně dotyk toho, že se to, na to člověk podívá, přečte si to a na základě toho odpoví třeba po 7 minutách, což už je reálný. A samozřejmě pro podporu si odešleme sobě, můžeme tam samozřejmě dát i modul, aby jsme si poslali notifikaci, že prostě je chyba s ChatGPT. No a na základě toho, když se stane vlastně ta chyba v té kategorizaci, tak nám odešle do telefonu, notifikace, že to musíme opravit. Potom samozřejmě už máme jenom kategorie na základě filtru tady toho výsledku a té kategorie 1, protože to je automatizace, takže se to musí to zahrnovat ten výsledek, tu kategorizaci 1, aby se to vlastně prošlo pouze touhletou formou. Ty filtry nám vlastně slouží k tomu, aby to prošlo pouze cestou, kterou my chceme. Protože pokud by tam nebyly filtry, tak by se ten tok, když to ukážu takhle, poslal vlastně do všech. Tady se rozdělí, vyfiltruje se to, pošle se e-mail, uloží se v Airtable a samozřejmě pošle se e-mail personalizovaný zpátky. A přesně tohleto by se stalo, pokud bychom měli, nebo spíš neměli nastavený ty filtry. Takže tohle by bylo vlastně k těm filtrům. Tady už čistě máme složka automatizace, to je kvůli štítkům. To si určitě taky můžeme udělat nějaký video na základě celkové reorganizace vašeho e-mailového systému, ať už hlavně těch štítků, kde přesně víte, kdo vám pošle e-mail, tak jestli si to jedná na základě klientů, či to je nějaká práce, či tým z vaší firmy. A můžete to mít takhle krásně srovnaný a strukturově, myslím si, že je hezky vizuální, kde se v tom člověk okamžitě vyzná hned, co otevře a dostane e-mail. Potom samozřejmě už jenom čistě jsou ty složky těch AI či adminů, který právě máte kvůli té organizaci. Potom už jenom vytvoříte v CRM systému, zaznamenáte rekord a potom se už jenom přiřadí e-mail pro specialistů například z vašeho týmu, tohle je konkrétně pro tým, kde jsou specialisti přesně na automatizaci, umělou inteligenci a i ty finance, samozřejmě i s adminem a na základě toho filtru ten výsledek vystřelí pouze jednu formu, kde se to pošle první tomu specialistovi, aby dostal dřív oznámení než ten klient a potom samozřejmě až po těch 3 minutách se na základě ještě personalizovaného AI agenta, který vyhodnotí přímo ten e-mail na základě i toho jména z toho e-mailu se udělá hyperpersonalizovaný AI e-mail, který se odešle tomu klientovi s jeho jménem, takže fakt ten e-mail se pošle, že mluvíme přímo k tomu klientovi, který nám pošle e-mail s tím zájmem o spolupráci či nějakým problémem. Takže tohle by bylo všechno k této automatizaci AI e-mailového asistenta. Dokáže vám to strašně moc pomoct. A shrnutí a význam toho API v no-code automatizaci, role,
jeho je samozřejmě ta komunikace, jak už jsme si vysvětlovali v tomhle videu, umožňuje aplikacím si vyměňovat navzájem ty data, integrace umožňuje automatizaci veškerých procesů a ten proces zahrnuje kroky od identifikace po aktivaci. Takže, jak jsem říkal v tomto videu už od začátku na příkladě hotovým, tak i, jak jsem vám to vysvětloval s těmi moduly, tak určitě se na to podívejte. Myslím si, že se to člověk dokáže naučit a pochopit to, jakým stylem to funguje. Možná to vypadá složitě, ale zas tak těžký to není. Je čistě o tom jenom znát ty dané prvky a základy, jak si vyměňovat ty vlastně data. Samozřejmě tohle čistě bylo jenom API, to spojení, jak to funguje. Na těch automatizacích, které jsem před chvilkou ukazoval na těch příkladech, tak to samozřejmě bylo už trošičku dopodrobna, kde vlastně se musí řešit i filtry, mapování, přímo zadávání těch promptů, ale to si necháme do dalších videí. Myslím si, že toho ještě si spoustu rozebereme, začneme úplně od základů. Myslím si, že bych mohl začít, co vlastně v tom make rozhraní, jak to funguje, jak se napojit jednotné moduly, spojení a tak dál a tak dál. Určitě mi napište do komentářů, pokud by vás něco zajímalo. Budu to chtít připravit pro vás, abyste to co nejjednodušeji tomu porozuměli a budu rád, když mi napíšete taky pod video, pokud se vám tohle video líbilo. Myslím si, že jsem vám se to snažil rozebrat tak, abyste to fakt pochopili. Každopádně, pokud jste ještě neviděli základy AI automatizace, tak určitě se podívejte, protože tam rozebírám fakt přesný nějaký základy, co to je, co používám k tomu, 3 nejoblíbenější tooly, jak můžete vidět podle loga, ale to se podívejte vy, přiložím vám tady ještě nad video. Každopádně, když si to pustíte, tak vlastně pochopíte, o co jde a jakým stylem automatizace funguje. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce a jako vždycky budu se těšit na další.